Velice vlažně se prezentovala naše mužstva na domácí půdě v Desné na dalším turnaji mikrožáků konaném 11. o pouti. Asi je pro naše týmy domácí půda zakletá, nedokážeme zopakovat dobré výkony z předešlých turnajů. No, jsme rádi, že ten pouťový turnaj tady máme dneska, že se Jardovi Ducháčovi, trenérovi těchto mikrožáků nebo minižáků, podařil ten turnaj dostat do Desný. A musím pochválit tuhle kategorii, která se jeví jako velmi nadějná pro desenský fotbal do budoucna. Tým ročník 05 začal turnaj nevydařeným výkonem s týmem Jablonce, kdy byli kluci vysloveně odevzdaní, nedařili se jim souboje 1-1, kombinace byla nulová, zakončení velice slabé a zbrklé. Určitě jsme rádi, že mládež tady funguje a účast týmu je hojná. A i přesto, že je pouť, tak jsem rád, že rodiče zavítali s těma dětma a na pouť můžou jít odpoledne a je to tady paráda, počasí hlavně vyšlo, to jsme taky rádi. Dopolední turnaj je takovou tradicí, že jo, pouťovou? Loni tady byl taky, je to pravda, bylo i zrovna mistrovství světa v hokeji, ale i ty diváci je vidět, že opravdu ta mládež je zajímá a je dobře sem chodějí. Tým ročník 06 vydoloval v turnaji pouze jedno vítězství a jednu remízu z 8 turnajových utkání, i když odehrál vyrovnaná utkání, přesto to začalo pouze na 9. místo v turnaji. Trénuji malý děti, kterým je 6 roků, že jo, takže nezáleží víceméně na nějakých výsledkách, hlavně aby tam byly nějaké fotbalové dovednosti, zpracování míče, přihrávka, klička, jo, pak ty výsledky se časem dostaví, že jo, tadyhle v té kategorii to není důležitý. Tým ročník 08 si zaslouží největší pochvalu. Z jeho bojovnosti by si měli vzít naši starší borci příklad. V turnaji před přípravek obsadili sice poslední 4. místo, ale v tomto souběžně konaném turnaji byl jasně nejmladší. Klukům se podařilo vsítit 2 branky, což je největší pozitivum tohoto turnaje z naší strany.